Takže čus, já vás vítám u mýho prvního let's play ze hry Shakes and Fidget z privátního serveru, který vám dám do popisku. Ale za jednu malou podmínku a to se dozvíte na konci videa. No nic, my se vrhneme na hraní. Ze začátku dostanete 3000 houbiček, levelování jde docela rychle, tak nic. Nebudeme dál kecat a mrhat časem, my se rovnou vrhneme na hraní. Dáme si tu nějaký questík. A rovnou můžete přeskakovat a za každý quest se vám dobí 5 houbiček a jakmile přeskočíte, tak samozřejmě 4, že jo. Dobře, tak jo. My budeme pokračovat v našem privátním serveru. Přemýšlel jsem, že bych začal zase točit Shakes and Fidget, bohužel nemám už účty na normálních světech, ty jsem všechny rozdal nebo rozprodal. Takže asi takhle no. Tak budu točit nejspíš privátní servery, ono je to prakticky jedno, stejně se na to nikdo nekouká, na ty priváty, takže nebude ani moc velká sledovanost, což mi ani nevadí. S tím se smířím. Tak jo, co nám tu padlo? Výdrž 30, no, dobře, berem to. Budeme mít lepší staty. Štěstí nepotřebujem. Všechno se štěstím, to je strašný. No nic, prokliknem to, co tady máme dál. Výdrž 25. No, dobře, necháme si tam zatím jenom tu inteligenci. Tak, ježišmarja, tady nemáme vůbec vylepšený staty. Jak můžete vidět, funguje to naprosto všechno. Jako na oficiálním shakeu, akorát je tu, myslím, že tak o 25% zvýšená šance prostě na ty XP. Když se tak na to kouknu, tak ani, no, 225 proč ještě jednou podlaží, což nechápu. Takže toto bude asi nějak hodně upravený. Uvidím, jakém levelu se tam dostanu. Každopádně, čekejte let's play teď. Ten by mohl vyjít ještě dneska. A pak čekejte let's play ještě někdy kolem půlnoci. To bych taky mohl vyjít někdy tak. Rovnou ráno až tak na druhý den. Bych to tak počítal, no uvidíme. Uvidíme, jak to jde. Tak jo. Takže... Pokud se mi v Camtasia nepodělá facecam, tak by tohle video mělo být teda s facecamem. Pokud jo, tak se omlouvám, že tady melu kraviny. Takže tohle prodáme rovnou, to prodáme, vytočíme si lepší hůlku. Inteligence 33, to mám lepší. Inteligence 36, to je určitě taky lepší. No tak, co nám to hodí za hůlky? Já myslím, že máme jako docela dobrou, ale potřebujeme už lepší. No, třeba tohle. Tak, brnění taky lepší určitě. No, to říkám. Tak a teď bych mohl vzít něco z výdrží pro změnu. Výdrž 28, ale to se hodí. Pojď sem, hajzlíku. Tak. A já to vidím tak, že jdu vyplusovat aspoň tu výdrž. Tak jo. Je dobrý, že tu funguje to, že můžete prostě držet a jede to samo. A nelaguje to ani moc ten server. Ach jo, tak jo. Jo. Tak a jdeme dál. No, pak je to tohle za hůlku, no, není to možná ani lepší, ale to nevadí. Takže jedeme. Co pak tohle to nabízí všechno za věcičky, nic moc teda. Nic moc. No. Bereme jenom ty s nejvíce expama, ty questy, ať už děláme co nejrychleji. No, už jsme 10. level, tak kde je klíč z podzemí, krucinál? Kde je klíč? Já už chci do podzemí. Výdrž 36, dobře, to bereme, no 38, to se hodí víc. 32, 34, dobře, máme lepší. Ještě proklikneme něco, tady bude určitě lepší. Pásek. Dobře, ten máme tak nějak jakž takž. Výdrž 31 se mohl vzít. Spíš proklikáme tady ty, protože tady už máme slabé věci. Tak jo, výdrž 38, no nevím proč tam mám teda sílu, ale tak už máme goldy, tak nevím co to blbé. Vezmeme i ten malý jelík, taky se hodí. Výdrž 41, dobře, protože to nám hodně zvedne výdrž. Tak jo. Ještě něco ale velký jelík. Tak vezmeme ještě tohle naštěstí. Hodíme to na sebe všechno. Elíky tu fungujou, což je dobrý na tomhle serveru. Že tu fungují elíky úplně normálně.
Sice se vám to nezobrazí na postavě, ale pak v podzemí se vám to přičte, což tak nějak nic neomezuje a akorát je to nevýhoda v těch PvPčkách. Když někoho vyzýváte na souboj, tak nevíte, jestli o kolik se mu to zvedne a pak se mu to zvedne třeba o nehoráznej damage. A jste fakt v háji. Takže ta aréna tu jede jak drak. Tak jo, máme tu nějaký klíč od podzemí? Nemáme. No, nevadí. Co dává tohle? No, jenom 15 sekund to trvá, dobře. Tak to vemem, anebo ještě kouknem. Brnění, no, bylo lepší, ale tak co, tohle to rychle. To já jsem mezi tím kouknu, jak dlouho natáčíme. No, 5 minut, v pohodě. Dal bych to video tak na 15 minut, ono nemá cenu točit delší let's play z toho privátu, protože tam stejně není co dělat. Tam akorát klikáte. Jak už jsem říkal, vidíte, můžete si všimnout, že na začátku jsem měl něco kolem 2900 hub. Takže asi tak nějak, no. Tak tenhle ten prsten je o dost lepší než ten, co máme. Tak ten hodíme rychle na sebe. A já už bych jako potřeboval docela ten klíč. Protože ten klíč by se mi docela hodil. No. Tak. Kdeže byl? Tady je víc expů, tak to máme. A jinak, podzemka se neotvírají normálně, takže jdete sem, ale prostě musíte přetáhnout ten klíč na sebe. Tak. A my zabijeme strašidlo. A nic nám nepadlo, žádný etik. Ale jak můžete vidět, padá z něho hodně peněz. Ono se ukáže 1000, ale jako, že občas tam padne i víc. Tak, no, ty podzemka jdou úplně lehko a to nemám vylepšený vůbec statusy, to jste si mohli všimnout. První epik nám padnul. Sice je na všechno, ale to nás vůbec netíží. Takže já bych si zvednul aspoň na 400 tu Intelku. Nevím zatím, co budu povídat. Něco vymyslím. Jo, jak je to s těma vlogama? Vlogy budou vycházet určitě přes prázdniny. Plánuju ještě tak 2-3 vít, aby vyšly do prázdnin. Ten privátní server, pokud bude fungovat pořád, tak by měl celý prázdniny. Každý den by měl z něj být let's play a uvidíme, jak se to bude sledovat. Pak jsem hodně koukal, že se točí prankcally, ale zase nechci být takový ten kopírák, co to. Takže budu hodně sledovat videa, aby od těch lidí, co dělají prankcally, abych věděl, který téma tam opravdu už nedávat, který už je hodně točený. Takže na to budu muset pak mrknout. Mám celý prázdniny na to, tak pohodička. Uvidíme, jak to půjde, no. Tak nic, no. Já myslím, že už to stačí, no. Už jsme vylepšení dost. Tohle určitě měli bychom ho ale dát. Se kouknu, kolik mu bereme a kolik on bere nám. No dobře, tak se musíme asi zvednout ještě trošku sílu. Ale kdybychom mu ještě kritik bych si zvednul a tu sílu taky. Tak, já si tady zvednu kritik. Jak vidíte, kritik jde docela rychle. A nebo si protočím ještě 2 velký elíky. Nebo velký, takový ty větší, hezčí. Co bych si mohl protočit? No, ještě ten náhrdelník. Ten potřebuju docela nutně. Tak tohle naštěstí berem. Intelka 34. To taky berem. Tak jo. Protočíme dál, no dobře, ten na Intelku bereme taky. Tak jo. No. Jo, máme tam i velký na výdrž. No, dobře, mám ruce lepší. Tak, hodíme to na sebe všechno. A já si tady protočím ještě nějaký věci. 41 inteligence, no to jsem potřeboval. Sice je to ta hnusná hůlka, která se mi nelíbí, ale co naděláme. Vůbec nic. Nějaký věci nám to dá, takový nám to dá, no. To má možná lepší damage. Nemá, dobře. Mýlil jsem se, ale tak to nevadí. Každý se jednou zmílí. Výdrž 40, no to bereme. Sice je to za 10 hub, ale to nás nějak neštve, protože ty houby máme hned. Za dva questy prakticky. Tak jo. Tohle to všechno prodáme. To pak dokoupíme lepší, ale teď si jdem hlavně zvednout tu sílu. Dáme si tu sílu tak na 100, aby jsme toho nočního ghoula už konečně sundali. Jinak mám tu 2 postavy na tomhle serveru, protože tu můžete mít, myslím, že 3 postavy maximálně. Ale nejsem si tím jistý. Mám tu ještě pak lukostřelce. Válečníka jsem si nedělal, protože to je postava, která mě nikdy nebavila a asi bavit ani nebude. No nic, tak tohle musíme ho sundat. No, já jsem to říkal, že ho sundáme.
Co tu máme dál? Smrtku. No. Dobře, tak s touhletou to bude asi horší, no. Ale ona nám hází hrozně kritiky a my žádnej. Ale tak uvidíme. Ona začala, my jsme mohli taky hodit nějaký ten kritik, uvidíme. Já si zlepším to štěstí, ať máme aspoň 25%, protože to už pak budou lepší ty kritiky a mohli bychom tu smrtku sundat. Ještě bych si pak mohl zvednout inteligenci a život. To bude dobrý a sundáme to. Jinak o půlnoci, jak jsem říkal, jakmile se obnoví hospoda a tak dál, tak budu natáčet video zase ze Shakea, z tohohle privátu. A ještě jsem plánoval, že bych udělal vlastní privát a z toho bych taky natáčel, ale nechci riskovat. Co jsem slyšel, jsou za to dost tučný pokuty a to se mi nechce platit. Je to zbytečný. Tak jo, já bych to viděl tak, že si hodím na 300, na 400 intelku, no a bude to. Tak. Tohle to dáme na těch 300. Zlata máme zatím dost. Tak už tam budeme, už to bude. Ještě 2 kliky, tak. Tady to trošku chvilku podržíme a ono to pojede samo. Jinak dál, co bych vám chtěl říct, je, že se budu snažit točit co nejčastěji, protože mě to začalo docela bavit. Hlavně mě začalo bavit se prostě šťourat v těch upravovačích videí a tak nějak si s tím pohrávat. A uvidíme, jak to půjde dál. Uvidíme, jestli mě to nepřestane bavit, to točení, nebo jestli, jak to vlastně bude. Každopádně, pokud budete ty videa sledovat a psát tam svý názory, klidně dislikeovat, mi nějak nevadí, tak budu velice rád a bude mě to hnát do toho točení víc. A budou ty videa vycházet mnohem častěji, všechno možný tam prostě. Tak tohohle kostlivce už asi nedáme. Na to si fakt nevěřím. No, tak to vidím, že už asi ne. To budeme rádi, když ho dáme za 10 levelů. Ale tak co? Stane se. I když kdybych vylepšil ještě hodně ty staty, bych narval těch 38 000 do té inteligence. Nebo dáme 15 000 do inteligence a 15 000 do výdrže. Se ještě kouknu, jak dlouho natáčíme. 12 minut. To bude tak nějak akorát. Mám jinak neomezený na YouTube natáčení, takže čas nehrotím. Ještě jsem přemýšlel, že bych někdo udělal livestream, ale nevím. Uvidíme. Uvidíme, jak to půjde. Tak jo. Zkusíme, kolik mu budeme brát teď. No, tam, ale nevypadá to tak špatně, když mu vezmeme do té půlky. No, každopádně ve vyšším levelu to půjde. Jinak máme cech založený. Máme docela komický to zlato proti tomu. Tak, tohle je moje další postava lukostřelec. Jak vidíte, jde to tu docela rychle v levelu 27, už 20 pročištěnej. Tohle je náš vůdce, jinak je to jakože můj kámoš, takže kdo by chtěl do cechu, tak pište buď mě, anebo jemu. A jakmile bude tady na tom videu 150 shlédnutí, tak to prostě ten privát bude v odkazu. A bude to tak nějak hotový, všechno možné. Tak jo, já to vidím tak, že doklikám poslední touhu a končím tady ten let's play, jdu ho upravovat a vydám ho. Tak jo. Dojel jsem touhu. Tak jo lidičky, já se s váma loučím. Točili jsme docela dlouho. Takže já se s váma loučím a u dalšího videa nazdar.